Jizerské hory, to jsou pro mě kopce, výhledy a sem tam pěkná chalupa. A k jedné takové vás vemu dnes. Pojedeme na výlet. Tahle zahrada je poměrně svažitá, stejně jako krajina, ve které se nachází. Jizerské hory znám z běžek a z kola a byl pro nás opravdu příjemný úkol dostat tuhle okolní přírodu zpátky do zahrady. Protože se zahrada nachází v místě obvyklých turistických výletů, museli jsme pozemek nenásilně odslonit od okolních cest a pozemků. Do zahrady se proto vysadily nové stromy a vícekmenné dřeviny. Objemné plochy trávníků nahradily hluboké trvalkové záhony a horská louka, díky kterým zahrada víc splyne s okolní krajinou. Kvetoucí byliny nabízí také víc potravy pro včelky, které pan majitel chová na kraji pozemku. Tahle horská zahrada má zhruba 2,5 tisíc metrů čtverečních a výzvou pro nás bylo do téhle zahrady umět schovat takový prvky, jako je třeba vířivka a bazén, protože ty běžně u chalup nenajdete. Pomohly nám stromy, pomohly nám hluboký výsadby. Všimněte si toho, že fakt jako nešetříme. Tady nenajdete záhony, který by měl metr. Ty záhony musí být pořádný, tak jako v podstatě v proporci ta krajina, do který se kolem dokola koukáte. Myslím si, že pro vás bude názornější, když vám to ukážu přímo v konceptu. Tady je přesně ten bazén. Tady je vidět, jak ho obalujeme vlastně zelení, aby jsme ho lépe integrovali do té krajiny, do té celé zahrady. Prostě v momentu, kdy ten bazén by byl vystrčený někde v nějaký ploše třeba trávníků nebo zpevněný plochy, tak by byl daleko výraznější. To znamená, pomožte si fakt výsadbama. Tady jsou to stromy, trvalkový záhony, které vůbec celkově máme kolem celý té chalupy. Oni samozřejmě teď je vidíte ještě mladý, oni krásně vyrostou a zbujněj, ale to jsou trvalkový záhony, které jsou promyšlené tak, aby fungovaly dobře na horách a aby v podstatě měly ten celoroční efekt. Naproti tomu tady máme i poměrně velkou louku, vysetý luční společenstvo, který udělá taky moc pěkný efekt v části roku, ale rozhodně to není plocha, na kterou se můžeme spolehnout s tím efektem tak jako s těma trvalkovýma záhonama po dobu celého roku. Ona se sice seká dvakrát až třikrát do roka, je s ní daleko méně práce než s těmi trvalkovými výsadbami, ale na druhou stranu, když přijde prudký déšť v nesprávnou dobu a tak dále, tak vám třeba ten efekt v průběhu toho roku ani nepřinese. Všimněte si, že ty hluboký trvalkový záhony vždycky prostřelíme nějakou cestičkou, aby v podstatě vás nezamykali v té zahradě, abyste furt měli svobodu pohybu. To je hrozně důležité si taky uvědomit, protože v momentu, kdy pak najednou máte záhony, které mají 10-15 metrů na dílku, tak se můžete cítit v té zahradě fakt jako chycený, takže pak nešetřete těmhle docela nenápadnýma cestičkama, které pak v té zahradě dál fungují. Všimněte si, že i takový sympatický prvky na tu horskou zahradu, jako je třeba ohniště, tak je stejně zastrčíme malinko do té zeleně, aby vy jste zase přišli do toho pokojíčku a sice jste měli výhled nádherný do těch hor kolem vás, ale zároveň jste se v tom lidském měřítku cítili dobře, tak jako hezky a zabydleně v rámci té zahrady. Samozřejmě i velký zpevněný plochy, které jsou tady nutné kvůli tomu, že se tam prostě musí vytáčet auta, jsou tam prostě jako logisticky nezbytný, tak zase je dobrý si uvědomit, že ta velká plocha, když vám do ní potom v létě třeba praží slunce, tak je skvělý ji zase obalit, kde můžu tou zelení, aby prostě zkrátka dobře jste změkčili ten dojem z té velký kamenný zpevněný plochy. S trávníkem to úplně nepřeháníme, dovedete si představit, že na téhle zahradě, která má 2,5 tisíce metrů čtverečních, by toho trávníku mohlo být mnohem víc. Naopak těžíme z toho kontrastu mezi trvalkovými záhony, trávníkem, případně loukou a trávníkem. Jizerky jsou místem takzvaných bučin, kam přirozeně patří právě buky, jeřáby nebo javory.
v nižším podrostovém patru pak najdeme nejčastěji třtinu, byku, kaprať nebo borůvčí. V luční směsi bývá rdesno, kontryhel, zvonek, chrpa, violka, šťovík, mochna, pryskyřník anebo hrachor. Protože je ze zahrady krásný výhled na okolní kopce, našli jsme na pozemku více míst, které si zasloužily umístění lavice. V zahradě na přání majitelů zůstaly i sochy s keramickou mozaikou od Alexandry Koláčkové. Jak možná víte, u nás na Flera Gallery najdete spoustu druhů exteriérových soch od několika desítek různých umělců. Podívejte se k nám na www.fleragallery.com. O ohništi už jsme trochu mluvili. Definuje ho mlatová plocha o průměru 4 metry. Oblouková lavice, která zároveň slouží i jako dřevník, se docela povedla. Co říkáte? Krásný výlet, co říkáte? Pokud máte vy sami chalupu a u ní zahradu, já sám musím přiznat, že tohle je velmi těžká disciplína, protože ve finále je jednodušší udělat zahradu k rodinnému domu než na chalupu. Ta chalupa v té krásné krajině, ta vám opravdu nic neodpustí. Zde platí víc než kde jinde. Lokální materiály, lokální rostliny, lokální stromy, fakt jako podívejte se kolem sebe, co tam roste. Pokud se rozhodnete pro výsev louky, ať je to ta louka, která tam patří. Nechte ty materiály stárnout tak, jako to dělaly naše babičky, přesně to těm chalupám bude slušet. Není malých projektů. Zahrady kolem vašich chalup by neměly být popelkami. Mějte se moc hezky a hlavně žijte ve své zahradě.